přinesli jídlo. Vypadá to moc dobře. Je to čurasko, stalo to 15 reálů, čili nějakých 90 korun. Uvidíme. Snad to bude dobré. Zdravím z pláže Ipanema. Je 1 hodina, asi 30 stupňů. Za mnou jsou dva kopce. Říká se jim, myslím, dva bratři. Hrozně rád bych na ten vyšší vylez. Nevím, jestli se mi to podaří. Zašel jsem si do obchodu něco koupit, ale nakonec se mi nechtělo stát rád. Tak v tomto krásném dní jsem se rozhodl, že dneska zdolám vrchol. Doufám, že pěšky. Po pěšince to trvá nějaké 2 hodiny, převýšení 700 metrů. Uvidíme, jak to půjde. Tak. Máme 10.30. Jsem na začátku stezky. Takže 2 hodky, budeme na to. V tomhle domečku byli 2 policajti ozbrojení, 1 ženská, 1 policajt. Musel jsem podepsat prezenčku, jméno, země, číslo pasu a tak dál. Nic se neplatilo a říkali, že poslední přepadení tady bylo před rokem, v listopadu, jestli jsem dobře pochopil. A že by to neměl být problém. Malý vodopád. Corcovado 2,7 km. Teď mě napadá, co mysleli tím, že tady nedošlo k přepadení od listopadu. Ale nevím, který listopad měli na mysli, asi ten před rokem, protože pokud by mysleli tenhle listopad, tak to je, máme 4. prosince, to znamená 4 dny zpátky. 4 dny tady nedošlo k přepadení. Doufám, že mysleli minulý rok. Corcovado, doleva 2,5 km.
a doprava 2,5 km. Tak doleva nejdu. Viděl jsem za sebou dvě holky. Jsou první lidi, co jsem tady viděl. Takže půjdu asi turma. Malý vodopádek, další. Aha. Rováro 1,3. Každý tu je. Znamená skoro hodinu 21 minut. Ještě pořád nejsme na vršku. Takhle vypadám. Takže to bude cestíčko. Takže máme 12.09, čili hodinu a 40 minut. Lístek dneska stál 14 reálů. 14. Říkají low season. High season je celou víkendy a příští týden. Proč příští týden, to nevím. Schody jsou u konce. Na konce tady mají jezdící schody. Tak to je moc. Jsem tady. 12.14, hodinu a 3/4. Hodně lidí. Žádný výhled. A mrak je pryč a je nádherná viditelnost. To jsem se trochu bál, jsem si říkal, že tady budu klidně čekat hodinu, než se rozestoupí mraky. Že by to chtělo modrou oblohu? Krás. Jsou mraky lidí, nedá se ani projít. Jsem tady, zvládl jsem to pěšky. Nejdřív to vypadalo hodně nereálně jít přes ten les, ale nakonec to nebyla taková hruza. Jak s tím stoupáním, tak s tím, že tam chodili lidi. Ale první 35 minut jsem nepotkal ani živáčka. Vůbec nikoho. Je tady spousta lidí. Každý se dere o místo. Jejich oblíbenou kratochvíli je roztáhnout ruce jako Kristus, aby nakonec takže tam nemůže nikdo projít.
Tři čtvrtě hodiny jsem čekal, než budu moct natočit cukrovou homoli. Byla pořád zahalená mraky. Teď asi na 3 minuty se odhalila. A už zase nejde vidět. Jsem zpátky v parku u hlavní silnice. Jsem prakticky už úplně dole. Cesta dolů trvala úplně stejně jako cesta nahoru, ježišmarja. Teď si projdu jenom ten Hansten park. Pak možná botanická zahrada, ale ještě nevím, protože mám hlad. Celá ta sranda na vrchu, myslím, ten Kristus stala 84 korun. Za ušetřené peníze si teď půjdu koupit něco dobrého a možná konečně tu lahev kachači, nebo kašasi, toho rumu. Rumiček mám rád, tak se na něho těším. A hlavně na to jídlo a na to kafe teď. Nejlepší zakončí den na pláži a strkat kašasu. Tak to bude dneska. Máme 6 ráno a po 5 dnech odcházím z ubytování z Rio de Janeiro a jdu na stop do São Paulo. Na stopu bych měl být tak do 9 hodin. Vlak do Nova Iguaçu. Stanice Nova Iguaçu, je tady trochu veselo, vypadá to jako jedna z dalších favel. Jo, 80 jsem na místě, stopuju na São Paulo, začíná to pěkně pálit. Stojím tady už 3 hodiny, z toho zastavili 4 lidi, nikdo nejel do São Paula a jeden z nich chtěl peníze. Slunce neskutečně peče, máme už skoro 11. Slunko hrozně peče, je tady hrozně prašno a nevypadá to moc dobře. Přitom tohle má být nejlepší místo na stop v Rio. A je to mezi 2 největšíma městama, Rio a São Paulo. Nechápu, co je špatně. Nechápu, možná velikost mojeho baťohu. Bylo to 3,5 hodiny. Je mi jasné, že dneska už autostopem do São Paula nedorazím. Je to trochu zklamání, protože jsem myslel, že bude to fungovat trošičku líp. Vím, že Brazílie jde přejet autostopem, ale dneska to pro mě nezafungovalo. Odpoledne mělo ještě do hru, zrovna když jsem odcházel po 3 nebo 3,5 hodinách stopování, tak zapadlo slunko. Říkám, vrátím se, musím to dostopovat, musím to dojet autem do toho São Paula. Vrátím se na plac, první auto mi zastaví, ukazuju chlapkovi na mapě, že jedu do São Paula, jestli jede taky.
On jakože jo, tak ať nastoupím. On asi po 9 kilometrech zastaví u parkoviště pro kamionáky. S tím, že on dál nejede a že mě tady vyhodí a že mě někdo z těch kamionáků vezme. Což bylo hodně velké zklamání, když to bylo 350 nebo 385 kilometrů. Dobré, zůstal jsem tam asi 15 minut, nikdo nejel, bylo tam úplně mrtvo a tak říkám, zjevil jsem tam chlapík, který uměl anglicky, úplně náhodně. A říkám, tak jo, dobré, tak já to dojedu zpátky vlakem, dojedu tady na vlak, je to 2 kilometry podle mapy. On říkal, no tak tam rozhodně nechoď, protože je to jedna z nejnebezpečnějších čtvrtí v Rio de Janeiro, nevím, jestli si dělal srandu nebo ne, tak jsem nakonec tam nešel. Dojel jsem to autobusem, cestou jsem si dal nejlepší jídlo tady v otevřeném baru. Bylo to maso na rožní, odřezávali vám, které maso jste chtěli. Vynikající jídlo ze 150 Kč, zasloužil jsem si to, dal jsem si kafe, přišel jsem o 4:30 domů na hotel, na ten stejný, neohlášený. Naštěstí místo bylo, ale v jiném pokoji, nebo vzal jsem si jiný pokoj. Takže zítra do São Paulo autobusem, co se dá dělat. Večer trávím s kašasou, kterou nedokážu už několik dnů dopít, protože je hnusná. I když jsem si ji koupil za 240 korun, 250 korun stála, říkám, koupím si něco dobrého na zkušení, nějakou specialitu z Brazílie. Koupil jsem si tohle a je to hrozné. Připomíná to vínovici s něčím ještě, nedá s medem nebo vůbec mi to nechutná. Takže moskytiéra to jistí, jsou tady komáři a je tady horečka dengue. Tohle je pro dnešek můj pokoj. Zítra ráno jedu autobusem do São Paula. Zítra už snad dojedu. Bez kafe to ale nepůjde. Tak on nejde. Zajdem do obchodu s ovocem, mrknout na to, jaké jsou tady ceny. Mango Tommy, tak na tom ujíždím. Jedno stojí asi 8 korun. Ananas za 4. Banány jsou tady drahé za 4. Normálně stojí 3. A ještě papáju si kupuju, ale tu tady zrovna nevidím. A papája za 2. Tam ten obchod byla spíš zelenina, tady je víc ovoce. Mango za 4. Čuču, nevím, co je. Tady mají za 2. Tu stejnou papáju. Tady je ta velká za 5. A avokádo za 10. Cestu na nádraží autobusové mají hroznou. Skrz mosty a vybydlenou průmyslovou zónou. Ještě před 2 dny bych tady důma nešel. Vás tu São Paulo?
tak stálo 120 reálů. Autobus jede naprosto na čas. Je tady spousta společností, které odjíždí snad co 30 minut mezi Riem a São Paulo. Tak tohle je místo, kam mě vezal ten týpek. Uprostřed ničeho. Parkoviště pár kamionů. To je prostě tady, když vás bude. Zastavili jsme v restauraci po cestě, nabral jsem si nějaké masíčko formou bufetu, všechno řešené. Bohužel ještě nevím, kolik platí. Jenom mi to zvážili. Platí se asi až při výstupu.